krásný den, dámy a pánové. My vás zdravíme z mrazivé Vysočina arény, kam jsme přijeli na světový pohár v biatlonu. Tentokrát s nevědomým fanouškem a hodně speciálně, protože jsme s námi dneska přivezli nejenom fanoušky, ale také samotné sportovce se zrakovým postižením. Je tu s námi triatlonista, jsou tu tandemoví cyklisté a samozřejmě nesmí chybět i běžkaři se zrakovým postižením. Pojďte si to s námi dneska užít. Let's take this thing higher. Higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. První česká reprezentantka na startu, no a cítíte, že i já mám problém překřičet ty fanoušky, protože to, co přijde teďka, rozjíždí se závod na 7,5 kilometru sprintu ve světovém poháru. Já jsem celkem velký fanda sportu, zejména pasivně, a biatlon mám hrozně rád, už dlouho koukám na něj v televizi často, ale musím říct, že jsem čekal hodně a ta atmosféra doma, v obýváku a tady se nedá srovnávat, nejen tím, že je to teda o něco větší zima, ale i teda opravdu je to úžasný mezi těma fanouškama tady na tom startu, a když jsme se podívali na tu střelnici, tak to bylo úplně úžasný zblízka, opravdu i slyšet, jak padají jednotlivý terče, tak to bylo úplně super akce za mě. Já sleduji biatlon v televizi velmi rád, ale dneska teda to byl nářez. Tady je atmosféra nádherný a měli jsme možnost díky popisu zažít nádherný závod a já moc děkuju nadaci Českého rozhlasu Světuška a Radiožurnálu.